Žáci základní školy umí pomoct i lidem, kteří to potřebují. My pomáháme Samuelovi, který trpí těžkou mozkovou dysfunkcí. Ke každodennímu cvičení potřebuje speciální pomůcky, které jsou ale finančně nákladné. Proto sbíráme víčka z plastových láhů. Finanční prostředky se sběru víček odpočítají rovnou k Samuelovi, který si bude moc potřebné speciální pomůcky dovolit. Naše pomoc Samuelovi je dlouhodobá, to znamená na naše účely marnotrávná.